Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Opět vás ráda vidím a abych vás viděla ještě líp, tak já udělám ještě krůček k vám. Je to krásný pohled do zaplněného sálu a věřím, že i ty letošní muziky, které naplní druhý den hudeckých dní tady v Břeclavi, ve Staré Břeclavi, budou mít radost, že hrají před zaplněným sálem. Termín hudeckých dní je stálý. My už dneska máme 34. ročník a scházíme se vždycky takto koncem listopadu, a to proto, že máme po svátku svaté Cecílie. Ta je 22. listopadu a je to patronka všech muzikantů, mimo jiné. A proto tedy tento termín je stálý a proto vy si to jistě dobře pamatujete a přicházíte a my z toho máme velkou radost. Dnes pro vás máme opět přehled výborných muzik Slovácka. Já už tady po své pravici mám připravenou tu první, kterou je cymbálová muzika Zádruha, která je z Dolních Bojanovic. Klidně můžete zatleskat. Zádruha vznikla v roce 1993 a navazovala na tradici muzik, které byly v Dolních Bojanovicích už v 60. letech. Když vznikaly, přijali název Zádruha, což bylo vlastně první rolnicko-vinařské družstvo ve střední Evropě. To bylo založeno už v roce 1905 a ten termín nebo pojem Zádruha měl vzniknout právě z hesla členů družstva Druh Zádruha. Zádruha je známá nejenom samozřejmě po celém regionu a v Bojanovicích, ale tady také u nás na hudeckých dnech, protože my už jste je tady mohli slyšet v letech 2006 i 2009. Zádruha samozřejmě je cymbálová muzika, která nejenom koncertuje sama, ale velmi ráda se podílí na velkých projektech. Já z těch všech připomenu snad ten z roku 2009, kdy sloužila jako základ hudebního tělesa při zpracování zpěvohry Fanoše Mikuleckého Cesta zarůbaná. Tenkrát tu hudební úpravu udělal Jan Kosík a režírovala Markéta Maláníková a vy, kteří jste měli možnost vidět Cestu zarůbanou, ať už v Dolních Bojanovicích nebo kdekoliv, kde s ní soubor zajížděl, tak víte, že to patřilo opravdu ke špičkám, co se podařilo tady na Poruží vytvořit. Byla určitě oceněna nejenom na Mezinárodním folklorním festivalu ve Strážnici, ale to dokonce za výrazný dramatický čin, čistotu krojů, za výkony solistů, muziky a celého souboru z Dolních Bojanovic. Byla to velká paráda a vždycky, když se objeví další repríza Cesty zarůbané, naposledy tuším ve Tvrdonicích, při nějakých slavnostech to bylo, tak tam určitě se diváci setkají s tím, že je to krásný zážitek. Tak kdo vám bude dnes večer hrát? Primášem Zádruhy je Miroslav Klubus. Tercášem jako host Tomáš Dvořáček. Klarinet Petr Koliba. Cymbál Martin Moravanský. Kontrabas Jaroslav Tuček. No a kontry hraje Martin Kaňa. Zaspívá s muzikou také Vojta Račický, takže se máte na co těšit, to je také vynikající solový zpěvák. A já mám pro vás jednu zajímavost. Muzika dneska bude hrát Verbuňk, až já půjdu přes vodu. Což je Verbuňk, se kterým v roce 1995 právě Martin Kaňa vyhrál soutěž ve Strážnici o nejlepšího tanečníka slováckého Verbuňku. Velmi cený skalp pro Poruží a i díky Martinovi se říká ve Strážnici, bez červených gatí nebudeme zlatí. Dámy a pánové, hudecké dny začínají a vám hraje cymbálová muzika Zádruha z Dolních Bojanovic.